Ahoj, právě jsem v AVR Assembleru napsal malinký program, z kterého mám radost a tak vám ho ukážu, abych se o tu radost mohl s váma podělit. Pracuju s deskou ATSTK 500, což je vlastně vývojová deska pro začínající vývojáře pro čipy AVR. Přišla mi z této krásné krabici a dokonce s ní přišel i tenhle ten malinký čip. Má jenom 40 nožiček, konkrétně to je AT Mega 8515L. Co se výkonu týče, nemůžu si nějak stěžovat. Programování probíhá tamhle přes sériový port a tady ISP konektor. Všechno si najdete v manuálu, kdybyste si náhodou tuto desku koupili. Ale to je teď jedno, přesuneme se na program. Jak můžete vidět, program má hezkou hlavičku, to je tím, že jsem si ji skopíroval ze svých dřívějších projektů. Ale dál už začíná být trochu chaotický a neuspořádaný, protože jsem ho chtěl mít co nejdřív za sebou. Ale svůj účel plní. A to bych řekl, že je hlavní. Tak zkusíme, co to udělá. Zkusíme ho nahrát do toho, do čipu. Zapneme ATSTK 500. Vše je připraveno. Stisknutím jediného tlačítka spustíme nahrávání do čipu. Tak, vše je hotovo. Vše je skutku rychlé. Vše je nádherný. A teď se můžeme pustit do testování našeho programu. Mimochodem, kdyby vás program zajímal, nachází se v popisu videa. První, co je uživateli chtěno, je zadání, kolik počtu snímků animace, řekněme v uvozovkách animace, chceme zobrazovat. Je to v binárním kódu, takže tahle rozsvícená dioda značí jedničku, tahle by značila dvojku, tohle čtyřku, osmičku a tak dále. Jejich součet dohromady tedy dá počet snímků v animaci. Já jsem si nastavil 5. Budeme pracovat s 5 snímkama. Úplně levým tlačítkem to potvrdíme. Jinak všechny ostatní tlačítka fungují pro zadávání čísla. Jenom poslední je potvrzovací. Funguje jenom, když se mu chce, a když se mu chce, tak funguje třeba 2x nebo 3x. Zadáme, jak bude vypadat první snímek animace. Potvrdíme ho. Druhý. Třetí. Ale všechny tlačítka jsou takový trochu hravý. Čtvrtý. Ale, no tak. Jo, a je vidět, že pátý už jsem si asi omylem klikl. No nevadí, v každém případě animace běží takhle krásně za sebou, přesně jak jsem na začátku toho, když jsem ten program začínal psát, přesně jak jsem chtěl. No a to je pro dnešek vše. Jestli chcete, můžete být hypnotizováni blikajícími světýlky. Nebo si můžete stáhnout program z popisu pod videem. Zkusit ho nahrát na svůj vlastní čip. Vesměs si dělejte, co chcete, ale pokuste se být aspoň trochu hodní. Hodně štěstí ve vašem životě a počínání.